jsem k vám chodíval přes ty lesy, ach ouvej přes ty lesy. Vejvala s mámi veselý. Přijetí, jdu si pro ní, tady nenechám. Snad ji nechceš to bezpečný. Teď, prosím. A kam? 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 Směř jste mě, že nemám kam? Ale jen proto tu mámu nenechám. Aby si třeba zítra vyhrál tak jako mě. Ty jsi šel sám. No jo. No jo, ale udělal jste jen to, co jsi chtěla ty. Nepekla. Zas přichází. Co chceš? Podívej, co jsem mě udělal. Jak mě jste hrali. A já je ukážu. Zařekl jsem se, že se k ním nevrátím. Než jako se mám! Jinak ne! Jako hospodář na tomhle statku! Aby mě zase skatovali. A budou mě zase skatovat. Já je ukážu! Madleno, ty jsi měla pravdu. Já jsem poznal ty lidi. Co chceš? Slyšela se, jak jsem se podal. A pak, že se mě to táhlo sem, ten kořínek, ten tady jsem zůstal. Vzpomeň si, Madlenku, jak jsme se měli rádi. Jsi takhle prvé nemluvil. Bože, je to pravda. Je pozdě. Pozdě si vzpomínáš. Naše milování se už nevrátí. Cože? Nemůže se vrátit. Že nemůže? Ty jsi naš lásku neuchoval, to jde o jiné věci. Ty nevěříš? Ty nechceš? Ty kdyby všemu věřila, jedno není pravda. Že máš Honzíčka rád. Zas on? Právě on. Ty jsi ho proklínal. A budu, jestli kvůli němu. Kvůli němu. Pro něho všechno, pro něho jsem se s tebou rozešla. Nadarmo jsem přišel. Nadarmo jsem prosil já tebe. Ale taková věc se nedá vyprosit. Ty opravdu nechceš mít svatbu? Tohle všem? Ne. Že ne? Ale já chci! A odsud nepůjdu! A jestli nesvolíš, tak... Antoníne, zpamatuj se. Ne. A kdybych toho kluka měl i zabít! Antoníne, Ne. co děláš? Antoníne! Když jsem k vám chodíval přes ty lesy, ach ouvej přes ty lesy.